again, so kind of push over to the zipper. Kind of actually, nevidím, spoustu z vás přišlo taky na nějaké to občerstvení, tak i tam je samozřejmě možnost, že dáte se dobrého knízu k pití a najdete tam taky takovou bílou prskenou boudu, to je náš infotrack trialový stánek, kde jednak máte možnost vyplnout si plánky sekci a jednak třeba nakoupit samolepky, trička, mikiny a další takový druhý záležitosti, které k trackovému patří. To by se možná hodila nějaká výhodovka, ale pokud třeba potřebujete i nějaké baterie do mobilu, do spíšitého foťáku, tak i tam můžete zvrátit na obsluhu, která vám určitě ráda zavrátit nějaké. Pojede zhruba za měsíc